Takže dobrý den, dnešní den patří dětem, jelikož máme poslední školní den a tím pádem i vysvědčení, kde naši děti za vysvědčení dostali zmrzlinu zdarma. Místní hasiči si připravili pro děti stříkání ze žberovek a útok pomocí plovoucího čerpadla. Dále má přijet sbor dobrovolných hasičů z Prusinovic, který ukáže svou techniku, což je cisterna hasičská Scania. A dále za mnou můžete vidět, že mají tady připravenou trampolínu, párek v rohlíku a toť vše.